ищи сам. Bouškova potulná výstava. Bouška mapuje zaniklé obce, fotí je a dává na internet. Občas ze skromné dotace udělá velký tremský mejdan na nějakým zanikláči. Jeho nejprobádanějším rajonem jsou Krušné hory. Navíc ještě fotí zaniklé či současné objekty na obnovené Kambégovce, což byla turistická cesta z Eisenachu na Pradět přes Krušky, Lužický hory, Ještěd, Jizerky, Krkonoše a dál. Kam? Ještě tam ještě všechny ty vesnice? No právě to ne, to jsem koukal, že tam je tečka. No. Kambék má ve znaku modrý hřeben. Letošní rok Míla vymyslel vyvezenou výstavu. Má několik lehce složitelných tabel s popisy a fotografiemi zaniklých vesnic. Do nich pak vkládá části současného pohledu, či vlastně naopak. Asi naopak, protože na jedné je fotka jakýchsi skál a vprostřed černobílá implantovaná fotka stojícího pruského vojáka. S výstavou přijel za lidma i do Jizerek. Měl jsem tu čest, že jsem mu mohl dělat bedňáka a odnést na kapličku do Hrabětic celý soubor tabel. Tam jsme pověsili u autobusové zastávky. Jízdní řád zmizel pod jedním tablem, ale tou dobou, myslím, už žádný autobusy nejezdí. Jelikož má Bouška v plánu nasekat tak 3-4 výstavy denně, po hodině jsme odjeli... Je to tak, že? Po hodině jsme odjeli na prezidentskou chatu, to už i s Vojtou. Zde jsme však tabla nevystavili, už přicházela tma. Lidí nemnoho a chuť na pivo velká. Další den Královka. Tam měl ještě napsat, jak tam přijel ten Kopka, vole, jak nám telefonoval. To tam, člověče, víš, že to tam bylo, no. Tak... Jo, bylo to blbý, jo. No, bylo to blbý, jo. Další den Královka. Objevil se místní muž zákona, že o ničem takovým neví. Na tom je to právě postavený. Vysvětlil mu Bouška a pak si oba dva popovídali o fotoaparátech. Odpoledne jsem se těšil k Šámalům pod Ještěd. Samota s úžasným výhledem do kraje pod Ralskem a Bezdězem. Hostinská se však podobala tak trochu hostinskýmu z hospody na Mítince. Ne, že by nás neměla ráda, to se říct nedá, ale nadšená z nás taky dvakrát nebyla. Nějaký obrázky na stromy, to ne. Poté, co jí Bouška ujistil, že tam budou viset jenom 2 hodiny, svolila. Když jí vysvětlil, o co jde a že ta cesta vedla kolem její hospody, s nehraným nezájmem odpověděla. Jo, to my všechno známe, co to bylo, hlavně manžel. Na důkaz svého tvrzení se za celou dobu projekce nepřišla na obrázky ani podívat a v 9 zavřela hospodu a my výstavu. Na posledním tablu... posledním tablu, které je určeno pro zápisy návštěvníků, bylo ten večer napsáno. Jsem rád, Gilby, že jsi byl tady, Gilby. Kdo tam napsal, ty vole? Já? Kdo jiný? No, tak to je všechno. Tak to je dobrý. Jo. Lítaj tam, jo? Lítaj. Makáň tam něco dál, nějaký sem.